řekl jsem to správně, takže to bude knička programu. Adelsport Junior, kde ho tady mám, Trumf Junior Sport 1935, Marian Bednárik, veteránku Bratislava. Tatumcio 44, DKVF 5, luxusní kabriolet vám předvádí Petr Pokorný z DKV klubu, automobil z roku 1935. Pavisátka, DKVF 7 z roku 1938 a řídí ho Tereza Píleová.